V minulém díle jste viděli. Jo. A teď pokračujeme. To se mi líbí. Nicméně, nyní je čas se pustit do The Frozen King DLC, který by měl být krapítek těžší. A už zase začínáme v bogu, no jistě. Tady je full jump. Tadyhle studium a propadneš, dobře. Musíme získat nejdřív ten knowledge o té mapě, chápete to, chat? OK, to bychom měli. Do píšní. Yes! Třetí obrazovka, chat, Vislaudius. Kámo, já prostě jedu jak pila. Kámo, já jsem tak sviruky dobrý, ten neuvěřitelný. Já to věděl, že když to dám na full, tak to přelítnu, ale musel jsem to zkusit. No jistě. Jdi do pele, tenhle skok nesnáším. Ale Yes! Čtvrtá obrazovka, boys, let me have go! Tady lece na nás. Mám ho. Kámo, já jsem tak dobrý. Ošní, já jsem tam, kde se Pavel sápal 2 hodiny. Dopíšní. Okej, v pohodě. Nice. Let's fucking go, chat. Kámo. Já to tady speed runuju, tuto videohru. Tři typu komoda zabíjeli a žrali jen dinosaury. Ne! Takhle se nedostanu, ty vole to. Do píčky, kurva! Tam nefunguje ani full jump. Back already? Shut the fuck up. Pavel říká, že jsi trénoval off? Pritrénoval, jebeti, já jsem ty vole dohrál Resident Evil 5 mezi tím, co jsem vyskákal tu první mapu, jenom se tady vrátím a opět zase kraluju. Herdin už to vzdal a prej si určitě trénoval off stream. Děláš si, kámo, já se připojím na 20 minut do té hry a Pavel už to vzdal? Kámo. To je mrtka, já to věděl, že to nebude na full. Ne. Přímo do té žáby, bráško. Jump King byl lepší, protože tam byl aspoň trochu progres. Co? Kámo, sledovali jsme vůbec ty samý streamy? Já už to dohrál lol. Aha, takže mám jako věřit, že doslova uživatel Benny06 v chatu už má koupený tohle se všema DLCčkama a už to dohrál, jo? Já bych radši hrál Force and Buy 3 než tohle. Klipněte mi to a pošlete mi to za 11 měsíců, až vyjde Force and Buy 3, díky. To ty skoky tak blbý, ty vole, v téhle hře. V Jump Kingovi to bylo mnohem jednodušší, chat. Tady ten skok nenávidím od svého skurveného srdce. Nice. Já jsem fakt debil, pojebaný kokot, jsem skurvený retard. Jo, docela bych si zahrál nekoparu, už mi celkem chybí kokot. Herdin tě právě nazval plešatým píčusem. Tak poslouchej, ty stará mrtko! Neotvírej si hubu na 4x back-to-back čempiona. Jen počkej, Pavle, až já budu na vrcholu sbírat další svoji trofej, jediný, co se bude ozývat, až střebíče bude Míšo! Let's go! Píča, skurvy syn, teplá mrtka! Pardon. Jdi do prdele, kurva! Jdi do píči. Já jsem si nevzal ten ananas, já jsem debil. Herdin si s tebe dělá prdel? Vojto, klipy ten šipit! Vojto, Reddit, klipuju to! Pavel něco napsal! Pusti to! Ty vole, jak můžu tohle dodat moc? Já jsem tohle bylo tak těsný, můj bože. Pojď Pavlíku. Pojď Pavlíku. Ty vole, já jdu asi pro ten ananas. Pavel mě čeká na Discordu. Co pak potřebuješ, Pavlíku? Já si myslel, že si chceš u toho povídat. Co? A to ti kdo nakecal? Furt mi tady posílají klipy, že jsi 4x mistr, vole. A tak si myslel, že to můžeš rovnou dělat live, tady tyhle sračky. Chat, sledujte tohle. Boom, a jsem tady, ty kokot. Mám legendary progress, Pavle. Jsem nejdál, co jsem byl, mám osobák. Jdi do psí kundy, já spadnu. Ale mám ananas, ještě, saved.
jsem na nový obrazovce, let's go! To je hezký, Vojzo, stejně spadneš. Tak to jo, ale jsem obrazovku pod hradem už. Jak víš, že je tam hrad, ty vole, ty ten speedrun máš, ty jsi to dohrál... Držu mu, Pavle, já spadnul, ticho, teď ticho, ticho, pš, pát, ticho, Pavle, držu mu, já jdu pro ananas, ticho, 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 vůbec nic neříkej. Ty skurv, pičo, zmrt! Čet, já to teďko předjumpuju, sledujte, sledujte. Sledujte, jak dojdu zpátky pro ten ananas, jak totální legenda. Čumte, čumte, vidíte ten pace? Já to mrdám do píči a jsem zase dole. Od té doby, co do toho meleš, tak já prostě se nevyhrabal z toho kanálu, já se nemůžu soustředit. Ne, šel jsem první na Discord a Vojta mi to kazí. Co? Ty jsi chtěl na Discord? Ty jsi chtěl, ty ču, kurva, já ty jsem, chtěl když, na Discord. Ty jsi tady už byl ready, když já jsem přišel, jebe ti? Protože mi napsali, že chceš na Discord. Ale mě napsali, že už tam seš. To je pravda, no. Pravdivý. Jdi do prdele, mrtko! To se hodí, no. Do píči! Já jsem furt na těch dvou posraných obrazovkách! Už je to nebaví! Hezky to srovnal. Do píči! Konce ty předchozí mapy. Tak, pojď, ananas, děkuju, děkuju za ananas. Ty skurvy, synu! Nice. Jdi do prdele! Kámo, to je tak unlucky, to je neuvěřitelný, jak nešťastný já jsem. No tak to nevím, to je nějaká genetika. Jdi do psí prdele! KURVA! Já ti říkám, že ten ananas je takovej bait, ten ananas, co je na tom sněhu. Je takovej bait pojebanej, já jsem ho ještě ani jednou nesebral. Ah! What the fuck? Tom Lincoln přichází na kolaudačku tým. Ne asi. Tom vypadá prostě, Tom s tím novým účesem vypadá jak asijský Frodo. I tou vejškou prostě. Ale neskontrolovali jsme mu nohy, jestli je má chlupatý. Vojto, kde jsi? V píči. No to já taky se furt točím v tom zeleným. Píči! Kurva, nedocházej z prostý slova, ty vole, to je 2 hodiny úplně jeho hovna. Furt to samý, hej, já už mám 400 pádů, chápeš, ta už mám 1/3 pádů, co jsem dal u té původní mapy. To je kundovina.